Dámy a pánové, dnes se podíváme na bezdrátové reproduktory od společnosti AC Worldwide, které nesmí chybět v domácnosti každého správného nerda a Star Wars fanouška. Temná strana síly má prostě své kouzlo a proto jsme si pro vás připravili recenzi Bluetooth reproduktorů s imperiální tematikou. Pojďme se tedy podívat na obávaného Lorda Vadera a jednoho z jeho věrných Stormtrooperů z 501. legie. Hned na rovinu řeknu, že po vzhledové stránce se společnost AC Worldwide naprosto překonala. Vytvořila totiž do posledního detailu propracované a vysoce kvalitní busty známých postav, které jsou navíc plně licencované společností Disney. Musím se přiznat, že po otevření krabice a vybalení reproduktorů jsem se cítil jako malé dítě. Dokonce i kolega Matouš se po rozbalení ve studiu rozvášnil a natáčení jsme tak museli o 20 minut odložit. Zpracování reproduktorů je velice dobré a dokonce bych řekl, že i lepší než je tomu u některých oficiálních byst, které se dají koupit. Oba reproduktory jsou vyrobeny z tvrzeného lesklého plastu, který je do forem střikován pomocí nejnovější technologie střikování plastu, která zajišťuje velké množství detailů. Na Darth Vadera byla navíc použita speciální klavírní černí, díky čemuž vyniknou tmavé detaily masky. Pokud následně doma přidáte nějaké nasvícení, jako vidíte například na záběrech, bude výsledný efekt naprosto famózní. Co do velikosti, nejsou reproduktory zrovna věrné poměru 1:1. Což si ale myslím, že je dobře. Přece jen reálná velikost by byla opravdu velká. Reproduktory tedy odpovídají zhruba velikosti dětské hlavy, tedy helmy, kterou by mělo na sobě dítě při cosplay. Lord Vader měří 32 cm na výšku a váží celé 2 kg. Stormtrooper je naproti tomu trochu menší, má 28 cm na výšku, ale za to váží 2 kg a 200 gramů. Pod samotnou bystou se poté nachází černý stojánek o průměru 20 cm, na kterém se nachází ovládání a různé konektory. Ovládání je jednoduché a intuitivní, jen se musíte naučit, kde přesně se tlačítka nacházejí. Jsou totiž pouze lehce vystouplá a nejsou nijak zvýrazněna. Což je na jednu stranu skvělé, a to z toho důvodu, že to nenabourává celkový vzhled reproduktoru. Na druhou jsou však tlačítka špatně vidět a někdy prostě naslepo tápete. Řekl bych, že AC zde přišlo se snesitelným kompromisem. V zadní části stojánku nalezneme konektor pro aux kabel, USB a nabíječku. Dále je v ně stojánku umístěna baterie s kapacitou 2200 mAh, díky které vám reproduktor vydrží hrát zhruba 6 až 7 hodin. Což vůbec není špatné vzhledem k tomu, že takovouto věc s sebou nejspíše nebudete brát ven k vodě či do lesa. Pokud vám doma dojde šťáva, jednoduše reproduktor zapojíte do sítě a pokračujete v poslouchání hudby. Doba nabíjení je celkem dobrá a pohybuje se okolo 3 hodin. Zajímavostí či bodem k dobru je také skutečnost, že reproduktory fungují jako powerbanka a lze skrze ně dobít například váš mobilní telefon. Oba reproduktory také obsahují pár vtipků či zajímavostí, jako jsou například charakteristické hlášky, jenž se spustí po spárování s telefonem. A pokud zůstanou reproduktory nějakou dobu neaktivní, spustí se náhodná hláška, která vám připomene, že se nic neděje. To samé se také stane v případě upozornění na nízký stav baterie. Reproduktorům dále svítí či blikají oči při různých interakcích a Stormtrooper má navíc podsvětlené vzduchové filtry. Nyní se podíváme, jak reproduktory spárovat a jak hrají. Párování je naprosto jednoduché, zapnete reproduktor, kliknete na tlačítko se znakem Bluetooth a v telefonu kliknete na připojení k Darth Vaderovi či Stormtrooperovi. Poté již jednoduše spustíte hudbu. Dosah Bluetooth je, řekl bych, dobrý a pokud šlo o mou domácnost, tak se spojením nebyl žádný problém. Jediný výpadek, co jsme zaznamenali, nastal ve studiu při natáčení. Avšak nevím, zda to bylo způsobeno množstvím připojené techniky kolem, či větší vzdáleností od reproduktoru. Dosah Bluetooth se poté pohybuje okolo 10 až 12 metrů. Mimo to lze reproduktory spárovat pomocí NFC či aux kabelu. Samozřejmě je zde také možnost spárování obou reproduktorů a hrát ve stereo módu. Jednoduše oba reproduktory zapnete a poté na nich zmačnete a podržíte tlačítko aux módu, které je označeno písmenem M. Úspěšné stereo párování bude poté oznámeno pípnutím a zablikáním očí. Ve stereo módu se oba reproduktory chovají jako jeden, čili oba mají společné ovládání a pokud budete chtít zvýšit hlasitost či přidat basy, tak lze tak učinit na jakémkoliv reproduktoru. Na
Na to, že se jedná o převážně sběratelský a fonoštovský kousek, hrají reproduktory průměrně až lehce nadprůměrně. Osobně jsme s kolegou Matoušem čekali, že zvuk bude mnohem horší až prostě špatný. Místo toho jsme byli překvapeni tím, že jsme dostali poměrně čistý zvuk s možností nastavení bas, které na zhruba 80 až 90% úroveň podávají ucházející výkon. Na 100% jsou poté basy již moc výrazné a zvuk přestává být dobrý. Maximální hlasitost reproduktoru je poté velice dobrá a reproduktory jsou hlasitější, než jsme čekali. Sem tam se stane, že reproduktory začnou chrasit či nezvládají, ale to se vztahovalo pouze k určitým typům hudby, jako je techno, dubstep a podobně. Je jasné, že to nejsou reproduktory, které připojíte k televizi a budete si skrzeně vychutnávat prostorový Dolby zvuk. To opravdu ne. Ale jakožto stylový doplněk do kanceláře či pracovny poslouží reproduktory více než dobře. Osobně jsem během psaní recenzí naposlouchal skrze Stormtroopera několik desítek hodin hudby a byl jsem s jeho výkonem naprosto spokojený. Nyní trochu těch povinných technických údajů. O zvuk se stará dvojice výkonných 32mm reproduktorů o výkonu 2x3W, které mají rozsah frekvence od 20 do 20 000 Hz. A dále výkonný 102mm subwoofer s výkonem 10W. Jediným větším mínusem je, že reproduktory znějí nejlépe, pokud jsou před vámi či jsou natočeny čelem k místu, kde sedíte. Pokud se postavíte za ně či vedle nich, záhy zjistíte, že zvuk je dosti směrový a jeho kvalita poněkud klesá. Je tedy třeba mít na paměti, že vhodné umístění zde hraje větší roli, než by se na první pohled dalo očekávat. Poslední věcí, kterou bych rád zmínil, je balení. V krabici krom reproduktoru dostanete také manuál, látkový pytel s logem Star Wars, adaptér s vyměnitelnou hlavicí, AUX kabel a v poslední řadě také bílé látkové rukavice. Což je logické, přeci si takové kousky nezapatláte otisky prstů. Závěrem bych řekl, že na svoji cenu, v době psaní recenze okolo 4000 korun, se jedná o fantastický sběratelský kousek, který má navíc poměrně slušné reproduktory a dobře hraje. Bez pochyby je to věc, kterou by každý slušný fanoušek Star Wars měl mít doma. Jo, a mimochodem, kredity budou stačit.